Hejo, já jsem Šedrán a vítejte zpět u Pokémon Insurgents, kde se dostáváme z 8. ulice do 9., protože už tam neleží, Snorlax natažený je tak na cestě a už ho mám teda v počítači. Koukal jsem na něj a ten Snorlax je úžasný. Každopádně, na něj se podívám za chvíli. První věc, co bych chtěl udělat, tak je vymlátit celou tady tu ulici a poexpit na tom lehce Pokémony a vzhledem k tomu, že by to bylo velmi rychle opakovatelný, a tak jsem se rozhodl, že z toho uděláme timelapse. Jej! Budu rád do toho. Tak jo, takže to by teda bylo, co by tady tu devátou ulici. To by byl rychlej průběh a teďkon se jdeme podívat do Hidden Grotta. Jestli tady je Delta Pokémon, dej mi Delta Pokémona. Počkat, to je triko, to je druhá nejlepší možnost. Pořád dobrý. Hodil jsem borca. Tak a co s ním budeme dělat, asi vůbec nic, protože každý ho nejspíš zabije. Možná, že bych mohl na něj hodit paralýzu. Teoreticky level ball by mohl zabrat, ale nejdřív chci tu paralýzu, takže Magnezon, ještě tam. Ok, on si dává Absorb, fajn, proč ne, klidně můžeš, tady Thunder Wave. Ok, tady to nic nedělá. A level ball. Pětinásobný level, to by mělo být na maxení, což znamená 8násobná šance plus paralýza, to je ještě o polovinu větší. 16násobná šance a je to doma. Yeah, mám trika. Baby. Víc starterů do počítače. Tak. Starteri většinou překvapivě bývají dost dobrý. Tak, a teď se teda můžeme vydat do dalšího města Sonta City, kde by podle všeho bych měl potkat Damiana. Velmi podivně vypadající tady to. Co to je? Ok, to vypadá jako něco, co bych chtěl. Chtěl bys, jasně, chci. Jseš si tím jistý? A tak tady to je velmi zajímavý přístroj. Až si budu muset hodně rozmyslet, koho do toho pošlu. Jaký je Arcanine? Arcanine je statečný, má Life Orb. A má docela k ničemu EVska, že jo, nic moc. Intimidate abilita. Ta druhá abilita pohlcuje ohní útoky, že jo. V obě ability jsou v pohodě. Dobrá, takže z tady toho borce uděláme pokusného králíka. Dej mi ten item, nebo ne, ty mě dej ten item, já ti nedám item, ty mě dej ten item. Tak, uděláme z Arcanina pokusného králíka, ano. Jsem si jistý, ok, hra uložena, začneme, hoď tam Arcanina a je tam. zašejkuj. A červený pokeball, puf, a co to? A vypadá to, že tvůj Pokémon vyšel ven a drží u sebe nějaký item. Lucky já, je to Big Nugget. Docela dobrý. A jinak takový ty asi nejčastější věci, které z tady toho teda můžou vypadnout, tak
Ty nejlepší věci jsou asi, že uděláte z Pokémona shiny. Ty nejhorší věci asi jsou, že Pokémonovi zníte naturu. Na náhodnou naturu. A je tam nějaká šance 1:3 s tím, že to bude ta natura, kterou zrovna chcete. Což není moc vysoký, takže tady to bych asi nepoužil na změnu natury. Ale jinak teda jsou tam ještě, je tam ještě pár dalších odměn jako Big Nugget, který jsou celkem v pohodě. A jinak tady to má kolem 20 minut, takže to teďkon teda nemůžu, že ne. Teď to nemůžu použít, ale až za 20 minut. A aby se to nedalo nějak extra tady kempit, tak je tam taky limit na to, že musíte udělat nějaký náhodný kroky, aby se to mohli použít znova. Konkrétně maximum je až 1500 kroků. Tak, já se doplňuji, co je dál po tady tom městě. Waterstone je tady. A vypadá to, že Cyndaquil má něco kolem krku. Nejde sem, nechce mi to dát? To si čak. Znamená, že člověk na to, aby ho obral, potřebuje mít speciálního Pokémona. Zkusíme to za velmi krátký moment ještě jednou. Baby. Třetí v pořadí leftovery. A cesta k čtvrtému gymu. Tak, to myslím, že co by za město, já se teda ještě potom vrátím k té jedné borce. Ale co je tady, by mě zajímalo. Jestli mě tady někdo něco dá třeba na tady těch tribunách. A potom, a jestli já můžu nějak závodit tady s těma borcama, co jsou dole. Tak jo. Koho pošleme? Kdo by mohl být dobrý závodník? Já věřím v Cloistera. Cloister je kanon. Cloister jde do závodu. Flowerfield nebo Golden Sands. A já to vidím na Flowerfield, jo. Vidím to na Flowerfield. OK. Jdeme závodit. Jdeme. Na místa. Kids. Go. Běž. Cheaty. Vrať se. Naspídni to. To je ono. Čím víc speedu vezmeš, tím větší šance. Běž. Neboj se jich. Vůbec nevěděl. No jo, tohle zpomaluje. OK. Pojď do boku, ber ho. Ten speed, ten profi skok. Cloister se ujímá vedení a Zangus to tam posílá. Zangus to čítnul, ježišmarje, kdo to viděl? O můj bože, OK, well done. Fantastické. Dostal jsem za to něco. Sponsorship value 50, OK. A kdybych náhodou chtěl být zasponzorovan, tak kolik potřebuju. Kdo ví? A tady to je sponsor direktor, OK. Kolik potřebuji na tom, bych byl zasponzorován? Obávám se, ale nikdo o tebe nemá zájem. Udělej si lepší skóre. Díky, OK, tak jo. A tady to předpokládám, že bude sázení, ne, na ty frajery. Ne? OK, tak ne. Dobro. Velmi zajímavý sázeniště tady teda. Jsem se nějak rozdvojil, jak jsem šel z těch schodů. Velmi zajímavý, OK. Už jsem zase zcela jiný, žádný stres, tak. A teďkom bych chtěl vyzkoušet, co potřebujeme na to, aby jsme vybrali toho Cyndaquila. Tak jo, takže nakonec toho Cyndaquila nemám možnost obrat. Ale dá se to obejít a to tím způsobem, že s tím Mikem vyměníte toho Cyndaquila. A on bude mít tu věc na sobě a ta věc za to stojí. A co k tomu chce, abyste mu toho borca vyměnili, tak to je tady ten borec. Drudigon. Yep. Takže ho tady dvakrát kousnu, Arcaninem kousnu mu obě křídla, takže nebude moc utíct a dostane Ultrabalem. Jasně. Proč ne? Staví to za to a je tam. Tak. A teď hurál zpátky za tím Maníkem. Jinak teda, když už jsem v tom, tak bych možná mohl ukázat toho Snorlaxe, jak na tom je, protože ten Snorlax je libovej. Oje. Podívejte na to. Adamant Natura! Oh baby! Jaká je pravděpodobně, že tam bude Adamant Natura? Mizivá. Je tam. Oh baby. A ta abilita... Fig Fat! Ohoho! To není všechno. Podívej na ten EV útok. 31, HP 24, Speed 27. Ohoho! To je ončo. Sice jenom desítková speciální defense, ale... To je jedno. Nemusí být dokonalý, je super, takže kdybych ho náhodou chtěl přidat do týmu,
Tak je to dost pravděpodobný, že se tam objeví, protože to je kanon. A co máme tady u toho borce? Sasy? Nope. Ten zase není zase tak hustý, ok. Tak, jinak teda máme tady toho frajera. A s ním máme skočit za tady tím borcem. Ok. A když se dostanu přes tady tu hromadu textu, tak můžeme na tady toho maníka. Velmi úžasné. Oje. Tak a dostaneme Cyndaquila. Oje. Někdo by se mohl ptát, ty máš přece Quilavu nebo Typhlosion už v počítače, proč potřebuješ Cyndaquila? Protože tenhle Cyndaquil má u sebe věc. A dej mi. Má u sebe vulkán. Oje, co je vulkán? Dobrá otázka. Vulkán je jinými slovy přejmenovaný Typhlosionite. Oho, pro mega evoluování Typhlosion! To je on čo, jinými slovy tady ten Cyndaquil se může jít zahrabat, pokud nemá dobrou naturu. Ukaž se, Borče, máš dobrou naturu? Timid, to je dobrá natura. To je možná, že ta nejlepší, že jo? Ok, možná, že se nemusí chodit zahrabat. Je dobré, ok. Je možný, že to je další pokon, kterýho bych možná mohl potenciálně přát do týmu. Teďka už jsem v takové té fázi, kde mám tolik pokémonů, že už si můžu vybírat jenom z těch dobrých, takže odsaď můžeme vyhodit takový ty, jako jsou Ponyta, že jo, a spol. Tak. Tak jo, předtím než to teda tady úplně zabalím, tak bych chtěl vědět, co je za výhru tady toho závodu. Pojď mi. A kdo tam jde? Arcanine, podívej ho. Arcanine zachrání reputaci našeho týmu. Dej mi Golden Sands. Oje. Zlaté písky. A pojď. Už to začíná. Na své místa. Připravit. Běžte. A dej mi speed. Uhu, double speed. Cože? Cheaty. Skoč. Tak, takový očítování hnedko takhle na začátku. Pacha na ten tekutej písek, tyjo. Běž, Arcanine. Běž. Máš na to, Arcanine. Máš na to. Takový číteři, tyjo. Vrať se, kousni ho. Ne, třetí, sakra. Děláš si srandu? Ok. Já se nevzdávám. Další. Dej mi další. Yes. Charizard zachrání pověst celého týmu. Jo. Pojď mi. Na své místa. Odstartuj to. Jedem, už to tam speeděj, dej mi speed boost, ok. Jednou doprava, dej mi další speed boost, tady určitě bude další speed boost, to je ono, to už je vyměřený, tady skrz to, tam jsem možná měl zatočit doleva. Ok, první místo, tady zatočit takhle sem, tady bude určitě speed boost, no tak vem to, to je ono. Ok, a finální speed boost, necháš to, ne, Charizard! Já ti věřil, 48 vteřin, to je horší než první pokus, tyjo. Ok. Flygon, kámo, mega evolti to, máš největší rychlost. Tohle se musí potáhat, jo, minimálně aspoň jednou. Odstartuj to, ok, tamhle ti frajeři už to tam spínějí, sičáci, pojď mi, ok, jeden speed, druhý speed. Třetí speed, tady to ohní doleva, to je ončo. Tady speed. Pátý speed, tady speed, ok. Skrz trávu. To je dlouhá tráva, tyjo. To je dlouhá tráva. Ta tráva možná rozhodne celý zápas. Tady půjdeme nahoru, ok, tam je speed. Absolutně nevím, kde je přede mnou. Kolikátej jsem? Třetí místo! Děláš si srandu! Oh my god. Proč? Bože, proč? Tady umírám z toho. Tak jo, finální pokus. Florges. Bych zachránit reputaci, ok. Jdeme. Pojďme rovnou na speed, ok. Další, pojďme, dobrá. Tady mimo trávu, trochu toho speed tady tady, ok. Speed tady, dobrý. Pojď tady nahoru.
Tady je speed, ok, tady to zatoč, tady je speed, dobrý, tamhle je speed. A nebo můžeme, počkat, počkat, ty Pokémony jsou nějak rychlejší než můj Pokémon. Oni cheatujou. Oni normálně cheatujou. A že by legenda byla pravdivá. Legenda praví, že před dávnými věky v jedné neznámé hře, která čistou náhodou pravděpodobně byla také Pokémon Insurgence, byl jeden jistý závod. Závod, ve kterém jeden Pokémon Empoleon tady ten závod těžce cheatoval pomocí Choice Scarfy a od té doby se všichni Pokémoni snažili ho napodobit a cheaty se roznesly přes celou zemi. A ten Empoleon se vrátil se svůj Choice Scarf. Je vůbec tohle legální? Je vůbec tohle legální? Já myslím, že s tady tím extrémním trolem můžeme taky končit tady tu epizodu. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat jinak. Nazdár. Zatracený číteři.